Krásný den opět v kuchyních Gorenie a dneska si připravíme těstoviny aglio olio peperoncino. No, ono to dneska bude taková rychlovka, protože já jsem si připravil aglio olio, což je úplně jednoduchý, protože k tomu vlastně potřebuješ jenom těstoviny, parmazán, chili papričku, česnek a olivový olej. No počkej, Máro, ale my jsme si pro tebe dneska něco připravili. Co to je? Mám se vylosovat, jo? No, zkus. Jakože mám vařit jenom v hrnci? Přesně tak. Tak jdem na to. Tak, v první řadě si dáme vařit vodu na těstoviny, tím bych úplně začal. Nezapomeňme na to, že tu vodu musíme ještě napřed osolit. Začneme česnekem. Ono aglio olio je vlastně extrémně jednoduché jídlo, ale já si dovoluji říct, že čím jednodušší jídlo je, tím možná náročnější je. Je to srozumitelný? A proč čím náročnější je? No, protože každou věc tam vlastně můžu pokazit. U toho česneku bych si vždycky dával pozor na to, abych ho nespálil. Takže základ toho je, aby to bylo všechno nakrájené v podstatě na stejný díly, aby se nám jeden neudělal dřív, protože když nám pak zhořkne, tak nám vlastně zhořkne celý pokrm. Já bych volil na jednu porci třeba 2 až 3 stroužky česneku. Takže česnek máme nakrájený, nakrájeme si rovnou i chili papričku. Ty chili papričky zase všechno na stejný díl. Tak pokoštujeme, jak pálí, jestli tam mám dát víc nebo míň. Docela v pohodě. A do osolené vody přidám těstoviny, když se mi ta voda samozřejmě vaří. Kolik tam já toho dám? Mezi tím, co se mi budou dělat těstoviny, tak já si dodělám zbytek surovin, takže si vlastně nastrouhám parmazán a nakrájím si hladkolistou petrželu. A jelikož jsem se dozvěděl, že tady ve studiu lidi mají aglio olio rádi, tak jich uděláme víc. Tak, česnek máme nakrájený, chili máme nakrájený, parmazán máme nastrouhaný, těstoviny se nám za chvilku pomalu dovaří a ještě se nám zbývá nakrájet petržel. Jaká kombinace chutí tě nejvíce překvapila, že vlastně funguje? Tak já si myslím, že třeba už jako malej jsem na to přišel v momentu, kdy jsem dostal od babičky svíčkovou a měl jsem vedle toho plátek citronu a šlehačku. Tak už jako jenom to, že mám v omáčce vlastně kus citronu, tak to mě třeba vždycky jako překvapilo a myslím si, že to hrozně funguje. Které 3 suroviny by si s sebou vzal na pustý ostrov? Tak jako když bych to měl brát, jako abych tam přežil, tak bych si vzal třeba brambory, nevím, jestli slepice se dá považovat úplně jako surovina, ale třeba slepici a Coca-Colu. Dobře. Coca-Colu ne proto, že jako by mě chutná, ale protože to je vlastně velký přísun cukru a energie a myslím si, že by se mi to na pustém ostrově hodilo. No a teďka, ale počkej, teďka pomalinku přichází ta challenge od Gorenie, kdy jsem si nemohl vzít pánvičku a musím vlastně používat na všechno hrnce. Takže voda se mi tady, špagety se mi tady dodělávají a standardně bych si vzal teďka pánvičku, tu bych roztopil a dal bych do ní olivový olej. Takže tohle stejný jdu teďka já vlastně udělat s hrncem. Takže si ji tady zapneme. A už nám to jede. Počkám, než se mi to trošičku nahřeje a přidám tam olivový olej. Tak. Oni si totiž asi řekli, že dneska Mára udělá jenom jako aglio olio, tak mu to neuděláme tak jednoduchý, že jo. Dáme mu 2 hrnce, ať si tady poradí. Děkuju. V momentu, kdy mám rozpálený olivový olej, tak tam přidávám ten česnek. Já počkám, až to začne trošičku jakoby zlátnout a v ten moment tam přidávám chili papričku. Je úplně super, jak tady ty spotřebiče Gorenie, že to tam vlastně dáte a už to máte hnedka hotový, takže já se tady trošičku zeslabím, ono to fakt jede.
Tak, super. Když už vidím, že mi to začíná trošku zlátnout, tak tam přidávám chili papričku. Jo, a já miluju tu vůni. Tady vlastně vidíme, jak už nějaká část nám začíná hezky zlátnout a ta chili paprička tam vlastně už pouští takový krásný aroma. A opravdu ta vůně toho olivového oleje, česneku a chili papričky, to je vůně aglio olio pro mě. Al dente, myslím si, že těstoviny už máme hotový. Chili paprička už nám taky začala hezky zlátnout, česnek ten už máme úplně zlatavej a v tenhle ten moment tam přidávám předseděný těstovinky. Trošku si s tím pohodíme a je vždycky ještě dobrý si nechávat trochu vody, protože já ji tam přidávám. Tak, pánvičkou by se to samozřejmě dělalo snáš, ale to by nebylo ono. To by nebyly kuchyně Goreny, aby si na mě něco nepřichystali. Ale to nám vůbec nevadí. To nám vůbec nevadí. Já tam ty těstoviny z toho hrnce do té pánvičky, tady do toho hrnce, přidávám trošku takový ještě víc al dente, protože oni si mě tady hezky dodělají. Tak já to v této fázi vždycky ještě osolím, opepřím. Tak. A zase prohodím. Vypneme to. A pojďme si to naservírovat. Máš nějaký tajný trik, který bys normálně nikomu neprozradil? Mám a ten neprozradím. Co tam máš dál? Dále tady mám, kdybych mohl mít večeři s jakýmkoliv slavným kuchařem nebo celebritou, kdo by to byl a co bys mu udělal? Tak byl by to asi Michael Jackson a udělal bych mu smažák s hranolkama. Máte rádi parmazán? Milujeme. Ano. Tak ten tam dáme trošku víc. Takhle nějakou bylinku. A to, co teda já mám rád, já se tam dávám takhle ještě kapku olivového oleje. Voilà, aglio olio, peperoncino.